Rudí Kmérové vstupují do města. Organizují jeho naprosté vyklizení do 48 hodin. Je nastolen totalitní režim. 1 700 000 lidí to bude stát život. Byla to hrůza. Pokud existuje peklo, tak to bylo tohle. Neuvěřitelný příběh dívky, která přežila brutální řádění Rudých Kmérů. Vítejte v Angkaru. V sobotu ve 20 hodin na CS History.